Všechny zdi stojí, překlady jsou osazené a teď přichází na řadu strop. Víte, jak správně nadvýšit nosníky nebo kdy sundat podpěry? Dneska vás zveme přímo na stavbu a ukážeme si celý postup sestavení a betonování stropního systému BEST. Ahoj stavebníci, vítejte u dalšího videa, které popisuje stavbu vzorového domu z betonových tvárnic BEST Rock. Obvodové i vnitřní nosné stěny už jsou hotové, překlady jsou také uložené na svém místě, takže dneska nás čeká etapa stropu. V minulém videu jsme se podívali na nové broušené betonové tvárnice BEST Rock, určené pro stavbu nejen rodinných domů. Popsali jsme si postup zakládání, zdění obvodových zdí i napojení vnitřních nosných zdí. No a nakonec jsme se podrobně podívali na instalaci překladů. Protože je spodní patro kompletně vyzděné, mohou se technici pustit do realizace stropu. Stropní konstrukce je navržena z univerzálního stropního systému BEST, který se skládá z železobetonových stropních nosníků a betonových vložek. Na tvárnice BEST Rock i na překlady se před ukládáním nosníků položí pruh těžkého asfaltového pásu. Pro usnadnění práce si můžete podle kladecího plánu vyznačit pozice jednotlivých nosníků a následně ručně nebo s pomocí jeřábu začít s jejich instalací. Nosníky se na tvárnice, případně na zdivo, ukládají délkou minimálně 12,5 cm. Mezi nosníky můžeme po jejich uložení na tvárnice vložit na obou stranách betonovou vložku, díky které zkontrolujeme správnou vzdálenost nosníků mezi sebou. Před ukládáním dalších betonových vložek je vždy nutné stropní konstrukci podepřít dle kladecího plánu stropu. S podepřením se začíná ve středu místnosti. Jednotlivé podpěry jsou od sebe vzdáleny od 1,5 do 1,8 metru. V případě, že je šířka místnosti 4 a více metrů, je nutné pamatovat na nadvýšení stropních nosníků, a to o 1/4 šířky místnosti.
U místnosti široké 4 metry je to přesně 1 cm, o který se musí nosníky uprostřed místnosti nadvýšit. Toho snadno docílíte zapůjčením profesionálních stojek. Montážní podpěry je možné odstranit až po dokonalém vyzrání betonu. Obvykle to na stavbách bývá 28 dní po betonáži. Jakmile jsou stropní nosníky podepřeny a nastaveno potřebné nadvýšení, můžeme se pustit do ukládání dalších stropních vložek. Ideálně ukládáme vložky postupně mezi jednotlivé nosníky, abychom zajistili rovnoměrné zatížení stropu. Pro krajní vložky jsou dodávány speciální plastové záslepky. Tyto záslepky po osazení do čela vložky zabraňují zatékání betonu do vložek při betonáži stropu. Ještě řekl lepší jako to. Díky porovnání. Úplně bych to asi nedal. Podle kladecího plánu stropu jsou na krajích v blízkosti věnce u této stavby používány nízké stropní vložky s výškou 70 mm. Ty je možné v případě potřeby snadno zkrátit nejen úhlovou bruskou, lidově flexou, ale také plochým sekáčem neboli majzlíkem. Dalším krokem přípravy stropu je armování věnce a stužujících žeber. Typ vodorovných prutů i třmínků určuje výkres statiky. Z vnější strany se na tvárnice připevní bednění sestavené ze stavebních prken, které je nutné dostatečně připevnit, aby odolalo budoucímu tlaku při betonáži. Na betonové stropní vložky se položí plastové dilatační lišty a na ně předepsaný typ karysítí. Jedním ze základních pravidel je překrytí karysítí alespoň o 2 oka, tedy o 20 cm. Pokud chcete mít jistotu, že armování stropu je připravené správně, můžete před betonáží požádat o kontrolní návštěvu aplikačního technika BEST. Před betonováním je nutné stropní vložky důkladně navlhčit. Při betonování stropu bychom měli beton důkladně hutnit pomocí ponorného vibrátoru, a to zejména v místě věnců a stužujících žeber. Vrstva nadbetonávky nad vložkami je 5 cm a před betonáží je ideální si vyrobit měrku například ze zbytku karysítě. Beton na stropě pravidelně kropíme, abychom předešli smršťovacím trhlinám. Po 10 dnech můžeme strop zatížit a začít se zděním druhého nadzemního podlaží. Pokud již nebudeme mít strop zatížen paletami s materiálem, můžeme po 28 dnech zapůjčené bednění stropu odstranit. Strop je kompletně vybetonovaný, teď zbývá jen beton pravidelně kropit a počkat, až vyzraje. Následně bude možné pustit se do zdění dalšího patra. U příštího videa brzy na viděnou, mějte se pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.